Čus lidi a vítejte u nového videjka ze hry Brawl Stars. A dneska bych se opět podíval na můj druhý účet po delší době. Ale než se tam vrhneme, tak samozřejmě tu máme eventy a free shop na mým hlavním účtu, takže asi tak. Proklikáme Jump Grab nechcu. OK. Co máme v shopu? Máme tu na Nitu oka. Všiml jsem si, že je tu Star Power, ale na to nemám coiny, abych si to mohl koupit. A můžete dát like, odběr a sdílení, to mě samozřejmě hodně pomůže v mé tvorbě a pokračování videí, jako je třeba tohle. A napište mi do komentářů, jestli máte nějaký podobný druhý účet v Brawl Stars nebo ne. A teď už se můžeme vrhnout na toto videjko. OK, už se přepínáme a opravdu jsem na tomto účtu nebyl už dlouho, takže OK, event date či ended. OK, nula těch. Jsme dostali oka. Ne. A dlouho jsem tu nebyl na tomto účtě, takže si tady můžeme proklikat eventy. A nechci, děkuji. A máme to ještě free shop. Takže co tam máme? 14 coinů kaberu. A OK. A máme Edgara v menu. Skoro na 15. ranku, takže já bych si dal solo showdown. Zahrál bych se na tomto účtě a snad bych v bližší době udělal toho Dina 2000 trofej, není tak hard, jako budeme, co si budeme říkat, ale asi tak, no. OK, zabijím. Je to špatný, to je špatný. El Primo. What? OK, já bych se asi držel toho El Prima. A OK. Oh! 30 životů. Wow. Tak, to byla špatná hra, jdeme dál. A OK. Nice. OK, je tu Róza. OK. OK. Škoda, no, ale na tomto účtu hlavně budu hrát za kamerou. Jako určitě budu tady hrát za kamerou, protože to všechno není na video. A ještě bych tady pušil 2000, bum, to opravdu ne. A OK, asi toto videjko tady kratší ukončím. Podívali jsme se na tento účet, zahrali jsme si dvě hry. A hodně budu pušovat snad. A toto videjko bych tady ukončil a s tím se mějte a čau.